Pojďme se připojit k některým deskám v GL Smart. Na vaší hlavní stránce můžete kliknout na kterýkoliv z těchto 4 bloků, abyste se dostali na úroveň, kterou byste chtěli darovat. Nebo jednoduše procházejte hlavní stránku, abyste se dostali na úroveň, ke které se chcete připojit. Pojďme na Polina Board na úrovni Starter Board a připojme se k několika boardům. Než se připojíte k boardu, ujistěte se, že čísla odrážejí aktivní boardy a vaše boardy. Momentálně jsem na 47 z dostupných 578 aktivních boardů. Přezdívka může být na boardu pouze jednou, nemůžete se připojit vícekrát na board s jednou přezdívkou. Pojďme se připojit k desce. Stiskneme tlačítko připojit se k nové desce. Právě teď se moje peněženka připojuje k jiné peněžence na blockchainu. Dárek se jen pohupuje nahoru a dolů, zatímco tento proces probíhá. Tak, hotovo. Nevím, ke které peněžence jsem připojen. Poplatek 0,45 poli je zahrnut a jsem dotázán, zda bych chtěl potvrdit transakci, takže potvrzuji. Moje peněženka se nyní připojuje k nové desce. Tak, kačing. Připojil jsem se k desce a připojil jsem se k desce 575. Pojďme se podívat. Jak najdu desku? Vedle tlačítka. Připojit se k nové desce je tlačítko se šipkou dolů. Klikneme na to a dostal jsem se na nejstarší desku, desku 10575. Říká mi to, že jsou potřeba ještě 4 dárci, než se deska rozdělí. A posouvám se nahoru a teď můžeme vidět všechny různé přezdívky, které jsou na desce. Moje přezdívka je Golden Girl a mám kolem své přezdívky žlutý kruh, což naznačuje, že to je peněženka, se kterou jsem se přihlásila. Teď se podívejme, co se stane, když se připojím k jiné desce. Pamatujme si, když kliknu na tlačítko Vybrat desku, momentálně jsem na desce 575. Startovací desky se vždy připojí k nejstarší desce, takže stisknu tlačítko Připojit se k další. Takže to by mělo přenést na desku 576. Počkejme, až chytrý kontrakt propojí peněženky. Potvrdím transakci. Darování probíhá v reálném čase, přímo a bezpečně z mé peněženky do peněženky legendy. Kačing, úspěšně jsem se připojil k desce a je to 576. Pojďme to zkontrolovat kliknutím na Vybrat desku. Tady to je 576 a tady jsem s žlutým kruhem. Pojďme se připojit k další desce. Uvidíme, co se stane. Jsem teď na 575, což je nejstarší deska, 576 a pokud se připojím k další desce, mělo by to být v číselném pořadí, takže by to mělo být 577. Uvidíme, co se stane, když se připojím k další desce. Pojďme to potvrdit. Připojil jsem se k 577, pojďme to potvrdit. Takže můžete vidět, že na vrcholu seznamu je 575, 576 a teď jsem se připojil k 577. Jsem první dárce, to je dárce číslo 1. Pak uvidíte, že dárce 2, 3 a 4 jdou přes vrchol tabule a dole je dárce 5, 6, 7, 8. Číksen face voice vyzýchí aus zu AL Smain. Zu AL Smart zaplňujeme tabule od dárce 1 až po dárce 8. Zaplňujete od 1 do 8. Bez ohledu na to, kdy se připojíte, jdete na další dostupnou pozici dárce. Kdybych se měl připojit k desce a skončit na pozici dárce číslo 8, deska by se automaticky rozdělila a já bych pak šel na jednu z nejnovějších desek, která by byla na konci mého seznamu
A možná bych se přímo přesunul na pozici stavitele. Podívejme se na jednu z mých nejnovějších desek. Tady to máme. Jsem v pozici stavitele na jedné z mých nejnovějších desek, protože jsem pravděpodobně připojil desku a uzavřel ji a deska se rozdělila, což mě poslalo na jednu z nejnovějších desek v pozici stavitele. Ale tak to darujeme chytře. Klikněte, připojte se k tabulím a šťastné darování.